Etidy a střípky postatomové renesance. To je název výstavy Václava Macha Koláčného, která byla uvedena vernisáží ve čtvrtek 2. června. Vernisáž uvedl doktor Ivan Koláčný. Tak jsem byl překvapen, jak všestranný on je umělecký nadán. Výtvarník žije a tvoří na Vysočině ve Žďáru nad Sázavou. Věnuje se malbě, kresbě, počítačové grafice i fotografii. Více už sám výtvarník. No zde jsem použil, jak je vidět, samé vlastně figurálně, byl téměř samé figurální motivy, to jsem jako schválně, aby jako i tematicky jednotný. A je tam stvárněná vlastně žena, což je umění o strašný staletí, prostě žena, inspirace umělců, i umělkyně někdy, jo, především za umělců, jo, tak tvoří častěji. Takzvaný salafám, šeršalafám, to jsou známý, známý slogany. Že? A v jedné části jsou kresby, etidy, což jsou vlastně příprava na další obrazy. Je to kresba barevná tuškama, barevná tuška pastel. A ta druhá část je vlastně digitální tisky, ale to všechno, co vznikly z obrazů, z kreseb, z kombinací přes počítač, z ruční práce a pak se přetváří do další dimenze. No je to propojení s hudbou, protože já mám rád hudbu celý život a taky vlastně hraju aktivněji, takže si maluju hudbu do všech obrazů skoro, používám nějaké hudební motivy. Už leta se znám Jirku Pavlicou, to je můj roční, my jsme vrstevníci, jo, se poznali dávno, takže dělal jsem cyklus Slunovrat, to je jejich pásmo hudební, takže jsem to dělal vlastně v foliomalbě a v grafice a pak ještě znovu v foliomalbě k našim předloňským 60. s Jirkou. Jo, on mě přijel do Žďáru zahrát s půlkou Hradišťanu na vernisáž, já jsem pak si vybral obraz zase z toho Slunovratu, jako to byla taková reciproční akce, jo, mezi náma, k našim narozkulatinám, no. Pořád pokračovat dál, no. Teď právě běží výstava ještě v Praze na Brandově, současně bude končit v půli června a chystám další, teď do Pelhřimova, potom do Žarošic, do muzea.